Máš černou vestu, že? Dnes leží. Jeden leží. Budou 3, protože ten jeden se nevrátil ještě. Ten odluk. Může tady není v prostředním patře někde. Horně byli 2, no. Ale nevidíme teď. Další mrtvý? Jo, to jsem viděl, jak spadnul, tam byl ještě jeden, ale... A rád jich tam drví. On chtěl zabandažovat. Ten Mamozina, to byl on. Dobré, vybíhám, jo? Zkusím toto loto. Vidím. Nikdo čistý. A ještě šel jeden ve světle vás zabili na tomhle serveru. Dostal to pecku. Aha. Hrajete normálně, nebo zvýšili tu glebu? Máte světlo nějak? Počkej, tu je puška? Aha, co má? Check pulse. Josefík. Josefík. Hi, Josefík. Hi, hi. Já vidím úplně hovno v té tmě. A? Ale třeba Patrik má tež problém, ne? Tu se zase rozhodl. Teď tam rozsvítil, teď tam v tom baráku. Jo, teď... On je hory? Tak je žluté napravo? Jo, napravo, teď co se rozhodl. Ale jsem vyšel z razítku. Ty jsi tady za tou zítkou, že? Kdo? Já má nějak? Já jsem v obchodě do radnice. Kdo tu je ta ženská dole u té zítky? Já jsem u Vítky. Tak tam běž zezadu. Hlídej to tam zezadu, běž A kde zpátky. mě vidíš? Napravo si ode mě. Směr k panelákům. No a běž. Teď tam jde někdo ze zítky zezadu. Teď běží k tobě směrem. Bony před tebou, hrozně před No, tebou. vidím, má málo strašně. Já jsem při fontáně, On si předává tak zbraň, pohledně, počkej, on půjde tady do baráku, ne, tyho jde ke mně. Trevo. Jde ke mně. Jdeme, střelej. No já nevidím nikoho. Tady jsou na cestě pod panelákama. Jo, trefil jsem ho nebo Bonny ho trefil, teď nevím. Ne, leží, někdo ho trefil. Jo. Je jeden? Jo, jeden byl. Je, běžím tam. Dobrý, mám nevířil, další ty vole, kill. máš. Mám další kill. Ty vole, ty jsi nalutovaný, ty hovado. A kde jsi ho viděl? Kde jsi přijmout? Tu pojď, dívej. Tam běž pod paneláky směrem. Já jsem pryč. Nemá půl. Tady na té ulici. Teď tam někdo další vběhl do toho. Ty vole, teď jsem tady viděl, jo, vidím tam někoho běžet po silnici. Kdo to tu je? Maniak. Maniák, ty vole. My tě zastřelíme. Kaj ty tam běž zpátky, tam byl Bonny. Otoč se. Zpátky. Jo. Já bych se. Jo, to jste vy dva na té cestě, jo? Jo. A tam jsem ho zastřelil, tam někde leží u té zítky. Má SKS určitě bude mít i náboje, ale není to vidět v tom botě. Prostě jsem se Tam odlobil. nemá náboje. Nemá? Nemá, jako určitě má někde mít, že jo, ale není to vidět. Mosina má. Odpílená, Jo, ale to už jde, jo, ale ruinet. to není možný. Jak mají tam budovat, to by si to musel vzít na sebe a odlognout. Protože proč by to měl v ruce a on to neměl ani nabitý, no, tak nevím. Ne.
Pickera, Worm. Tak co kluci, jdeme na plnější asi, ne? Tak nezačneme od paneláku nahoře. Koľko někde. světěl tu má prostě. Jo no, úplně to tu dobře rozsvítí. Ale u seba ještě. To se ti bude páčit. No hlavně přihazoval zbraň, takže já jsem vůbec nevěděl, jestli na mě míří nebo ne. Viděli jste to taky, nebo to vidí jenom někdo. A teď si nejsem jistý, ale mám